Náš dnešní první hřib smrkový. Tady v mrchu se schoval další. Bohužel se tady střílí v okolí. Trošku to kazí ten krásný zážitek soubaření. Ale ty houby jsou úplně parádní. Tak, zahledla jsem tam někde další. Tady se na mě kous. A ještě jeden. Takže takhle. Čtyři na jednom místě. Jo, ještě pátý. Krása. Podívám se v okolí. Tak nakonec jsem se rozhlédla tady v okolí a máme další. Tak z tohoto místa nakonec taková rodinka. Osm hřípečků. Tak, pátraní v okolí. No. A miminka jsou tu. Čtyři takhle. A to jsme už odcházeli a najednou se objevili tady. Paráda. Úplně nádherný chřip. Tak, dvě hodinky v lese a košičky vypadají takhle. Tady jsou krásní hřiby smrkové. Parádní kvalita. Ten už je starší. A ten dva mladé.
Moc jsem si přála dneska najít křemenáče. A poštěstilo se. Našla jsem několik kozáků. Krásná rodinka. Ještě si je vyfotím. Krásné podzimní houbaření. Jsem se na to strašně těšila. Až už poroste víc druhu. A dočkala jsem se. Nejlepší restaurace od skvělého šéfkuchaře Davida. Boží. Kouskům se daří. Tady houby nerostou, ale je tady nádherný mech, takže je to příjemná procházka. Nejsou tady lidi, člověk si odpočine. Takhle se už jsme nic nenašli, ale louka to jistí. Krásné bedly. Jdeme dál. Tady. Tady ještě. A tady. Je to tady strašně moc. Košiček je už plný. A necháváme tady pro další houbaře. Je to nádherný vidět, jak se těm houbám daří a jak ty deště zabrali. Dívejte se na tu velikost. Hustý. Větší než koš. Krása. Tak tohle je náš dnešní úlovek. Dole jsou hřiby smrkové a další hřiby. No a nahoře nádherné bedly.